Marinku, je tam ježípka, jo. Buď na ní hodný. Ahoj, ježípka. Ahoj. Jo, zdar, ježípinka. Orinku, opatrně. Nemej jí furt. No, ještě kouká, viď, ježípka, no. Tak jí čistí. Opatrně. Orin, opatrně. Ano, nožička bude. Orin, lehni si. No, ne. Tak, Rine, stačí. Stačí, už je umytá, jo? Už se o ní postará, ano. Opatrně. Orin. Stačí. Čau, je zíbeno, tak co? Teď se umyl, viď? Lump jeden, ano. Co, Arine? Je šípka, viď, kámoška.